Dobrý den, vítejte u dalšího vydání Těšínských minut. Dominantou adventního náměstí ČSA je každoročně vzrostlý vánoční strom. Ten letošní neměl do centra města dlouhou cestu. Více v dnešní první reportáži. Letošní sváteční okras náměstí pochází opět z českého Těšína. Tentokrát konkrétně z ulice Komorní, kde strom rostl v již nevyhovujících podmínkách na rohu bytového domu. I po pokácení však bude ještě několik týdnů dělat lidem radost právě ozdobený na náměstí. Letošní výběr stromu byl trošičku dramatický. My jsme zhruba před 2 měsíci už měli vybraný krásný strom, kousíček od tady toho místa, bylo to na ulici Hřbitovní, ale bohužel při přiměření toho stromu jsme zjistili, že se nám strom vlastně nevleze do našeho otvoru, který máme na to připravený, je to staticky vypočítané, je to opravdu omezené. Takže jsme museli hledat další a další stromy a nakonec se nám podařilo vlastně oslovit tady tento dům, kdy společenství vlastníků nám dalo souhlas ke kácení. Jedná se o smrk stříbrný. Obecně smrky postupně jako nepůvodní vysázených lokalit mizí. Jsou velmi citlivé na prostředí, prosychají a v tomto konkrétním místě byl strom také v kolizi s veřejným osvětlením. Jedná se o strom velmi symetrický, velikostně akorát přizpůsobený, jak říkám, do našeho staticky propočítaného otvoru, takže je to ideální adept na to, aby jsme ho mohli umístit. V současné době přijela firma, která nám už vlastně jako každoročně těží. Zatím jsme firmu teda doposud nevyměnili. Vždycky byl bezproblémový vlastně průběh toho kácení. Firma přijela, samozřejmě strom musí ještě jednou přeměřit, zaváže si ho nahoře vlastně ve výšce v koruně a potom se strom řízne, položí na obrovský jeřáb a poveze se na náměstí. Na náměstí byl strom usazen a čeká ho také nezbytné dekorování. Náměstí bude vypadat plus minus obdobně jako v mých předchozích letech. Strom se samozřejmě dodekoruje, hlavní vlastně výzdobou jsou určitě světla. Myslím si, že tam potom budou i ty zlaté baňky, které se každoročně používají. Navazujeme samozřejmě s výzdobou i na kašnu, která na místě samém stojí. Bude trošičku bohatší než minulé roky a taky se postaráme o výzdobu vestibulu radnice. Je velmi pravděpodobné, že letošní strom byl jeden z posledních, které se museli na náměstí přemisťovat. Během následujících let by měl začít jako vánoční sloužit strom, který je pro tyto účely již nějakou dobu pěstován přímo na náměstí. 17. listopad je významné datum novodobých českých dějin. Jde o Den boje za svobodu a demokracii a Mezinárodní den studentstva. My jsme u příležitosti 33. výročí začátku sametové revoluce navštívili české gymnázium a ptali se studentů. Byla s námi i bývalá učitelka dějepisu a pamětnice listopadových událostí roku 89 Alena Hasáková. Co se ti vybaví, když se řekne datum 17. listopadu 89? Dějepis. Tak to je státek studentů, to sametová revoluce. No a myslíš si, že je to důležité výročí? Ano, určitě. Tak to je špatná otázka. Proč? Protože se mi nic nevybavuje. To jsou demonstrace vlastně studentů proti nacistickému režimu v roce 1939 anebo proti komunistickému režimu v roce 1989. A co to datum přineslo? Jsme se řekněme zbavili toho komunistického režimu, bojovali jsme za demokracii, měli bychom si ji vážit, protože může se kdykoliv vlastně ocitnout v ohrožení, takže je třeba si připomínat její hodnoty. Co se ti vybaví, když se řekne 17. listopadu 89? No, den boje za svobodu a demokracii. Sametová revoluce. A co to znamená? No, osvobození od komunismu. Den české státnosti, kdy byla revoluce v roce 89. No, že už máme demokratickou republiku a že už tady nejsou komunisti. Netuším nic. Dobře, omlouvám se. Jeden, kdy je svátek. Boj za svobodu a... A kdo bojoval? To nevím. Přineslo to demokracii v Československu, záhy potom v České republice. A vlastně svobodu tady u nás. Já jako učitelka dějepisu jsem trošku smutná z toho, ale to není jenom tady poznání u nás, to je myslím si bohužel obecná zkušenost, když sleduju oslovování studentů na nějaké historické události, tak mnozí prostě tápají. Přestože vím za sebe, že každoročně, třeba v dějepise, pokud jsem učila, tak připomínám tuhle tu událost. Určitě jsme vždycky věnovali hodinu, ale myslím si, že to je tak trošku na vrub toho, že jsou zahlceni různými informacemi i
tím, co se děje v současné době. A tak trošku tady chybí možná ta návaznost. Historia est magistra vitae, historie je učitelka života a tady bychom asi fakt měli tu historii připomínat častěji, nejenom když teda jde o ten konkrétní svátek, ale mít to na paměti častěji. Doktorka Alena Hasáková v době sametové revoluce vyučovala na Českotěšínském českém gymnáziu. Mě bylo 34 v tom roce a prožívala jsem to velmi intenzivně, protože tady konkrétně u nás na škole vzniklo studentské fórum a taky občanské fórum tady v rámci gymnázia. Studenti v jejich čele byli tři takový hodně aktivní a šikovní mladí lidé, se obraceli na ty učitele, kteří jim chtěli rozumět. Byla jsem naštěstí jeden z nich a vím, že jsme se scházeli i u mě doma. Připravovali jsme různé akce, hodně jsme hovořili tady o té situaci. Pak se to přeneslo i tady do školy. Taky jsme se zúčastnili jako škola generální stávky, což zase bych chtěla smeknout před tehdejší paní ředitelkou, která pracovala v OVKSČ. Paní Hanka Bioková, že prostě svolila k účasti, sice nenutila nikoho, ale taky nikomu nebránila, aby se zúčastnila. Přece jenom tehdy to byla taková doba, kdy se nevědělo, jak se ta situace může vyvinout, proti komu třeba se nakonec může ten režim postavit. Takže to je taková moje prvotní vzpomínka. Jinak jsme chodili k Těšínskému divadlu. To si pamatuju, že tehdy sněžilo, byl mráz a promlouvali jsme do mikrofonu. Mě pak rodiče večer volali, jestli se nebojím říkat svůj názor. Jsem byla překvapena takovou otázkou, že si myslím, že člověk by se neměl bát říkat to, co si myslí, a vnímala jsem to v té době jako dění, kterého je třeba se zúčastnit a které je třeba podpořit. Odkazem pro tu současnost je, abychom i tu mládež učili více vnímat, co se děje kolem ní. Vnímat je zvláště třeba v současné době, kdy je naše společnost taková rozdělená, rozpolcená, dá se říct. Neříkám černobíle na dva tábory, ale je tady hodně protichůdných názorů. A je třeba ty děti vést asi a mládež vést k tomu, aby si dělali svůj názor, aby nebyly jenom třeba masírovány z jedné strany, aby se učili vnímat názory jiných, dělat si trošičku svůj závěr a připomínat jim tu minulost, protože, jak už jsem to říkala, dějiny jsou učitelkou života a proto je třeba neustále se vracet a připomínat to, co se v minulosti dělo a to, co přinášelo změny, řekněme pozitivní změny. Středisko volného času AMOS ve spolupráci s folklorním sdružením Těšínského Slezska uspořádalo v sobotu 12. listopadu dětský krojový bál. Přehlídka dětských folklorních souborů Těšínského Slezska neboli dětský krojový bál se uskutečnila už po druhé. Zahájili ji nejmenší tanečníci domácího Slezánku. Rok jsme měli první ročník, teďka jsme druhý, aby se mohli ty děti navštívit i jinak, než když jsou na festivalech. Na festivalech vždycky soubor odtančí a odchází pryč. Ty děti spolu nejsou, nemůžou navazat kontakty, neznají se. Je to takové nepříjemné. A na druhou stránku, když chceme zachovat lidové tradice, od koho? Od těch nejmenších. Takže tohle to bych asi brala jako největší důraz na tuhletu akci. Co tě na tom baví? Tancování a zpívání. Máš nějakou oblíbenou písničku nebo tanec? Ne? Náš soubor se jmenuje Havířov Vonička. Každý pátek se scházíme a připravovali jsme to docela dlouho, tak doufám, že se to vydaří. První ročník měl velké ohlasy, to jsem vůbec nečekala, že nám to až takhle vyjde. Takže dětem se nechtělo domů, museli jsme je vyhazovat.
Letos máme o jeden soubor víc. Máme tady Voničku z Havířova, máme tady Olšinku, která přijela z Orlové, máme tady Lunčku z Bystřice, no a náš tady domácí Slezanek. Je to výmysl folklorního sdružení Těšínského Slezska, jehož jsou tyto soubory členem a ti to vymysleli a Amos nám poskytl prostory, což je velmi příjemné. V Olšince máme dvě skupinky, a sice malou Olšinku pro děti do 6 let a Olšinku pro děti do 15 let. Potom už je velká Olšina, dospělý soubor, no a takový ti taneční vysloužilci v uvozovkách, tak to už jsou potom Olšany. Malá Olšinka si připravila tanečky jednoduché, kdy jdou na šišky do lesa, protože je zima, tak musí je třeba topit, tak s maminkou jednou, která je hlídá, jdou na šišky. No a ti větší Olšinka, tak ti jdou v Orlové na rynek, na jarmark nebo na tork, jak se u nás říkalo. Každý soubor má nachystané krátké pásmo, kterým se bude prezentovat, a potom si vypíchne jeden tanec, který by chtěli naučit ostatní. Protože minule jsme měli jenom tenhle ten workshop, že se skončilo a potom byly nějaké hry, které se potom hodně táhly, i když to děti tady víc bavilo, tak jsme se rozhodli, aby jsme zapojili i rodiče, kterých tady je dneska hodně. Takže vždycky každý soubor potom zahraje ještě jeden tanec, aby si mohli přijít zatancovat i dospělí. Český Těšín patří k centru regionu a region historicky k němu patří také folklor, nejenom tance, písně, ale udržování tradic, které jsou. A právě je perfektní, že jsme se vrátili po mnoha desítkách let tradici těšinského folklorního podzimu. Dnešní akce je závěr této několika týdenní akce s tím, že dnešní dětský krojový bál je to krásné vyvrcholení a ukázka toho, že i ta mladá generace, ty malé děti udržují ty tradice a folklor, na který jsme, myslím si, všichni pyšní a hrdí. Vystoupení, která si pro své vrstevníky i rodiče připravili jednotlivé soubory, byla nápaditá a veselá a mohla navzájem inspirovat. Uvidíme, s jakým ohlasem se setká tady tenhle ročník, a pokud budou soubory chtít pokračovat, tak ve spolupráci budeme pokračovat. I když zájmové útvary fungují v novém školním roce už 2 měsíce, dveře Slezánku jsou pro nové tanečníky stále otevřené. Já uvítám každé dítě, mám jich letos 21 a nejmenší jsou 3 leté, a mám tam asi 2 8leté děti, které ještě chtěly zůstat s náma ještě tenhle ten rok. Jinak od těch 3, 4 do těch 6 jsou u nás děti. Já přivítám každého, klidně může přijít. Slezánek se na zkouškách schází každé úterý a čtvrtek od 3 do 4:30 odpoledne v budově střediska volného času Amos na Frýdecké ulici. Správa účelových zařízení města uspořádala minulou neděli turnaj neregistrovaných hráčů ve stolním tenisu. Jaký byl, ukáže naše poslední reportáž. Už 2. ročník turnaje neregistrovaných hráčů se konal v krásných prostorách městské sportovní haly. Někteří už se nemohli dočkat zahájení a svůj umpilovali na miniaturním stolečku ve vstupní hale. Jak se hraje tady na takovém malém stolečku? Není to vůbec moc lehké, hraje se na tom brutálně špatně. Proč jste dneska přišli? Minulým rokem jsem získal 2. místo, tak bych chtěl zkusit zase to stejné místo nebo klidně i výše. Mě nejvíc baví, jak hrajeme spolu a užívám se to tady, super to je. Už jsi hrál tady na tom turnaji? Jo, jednou, před rokem. Do letošního turnaje neregistrovaných hráčů se zapsalo více než 100 dětí a dospělých. Cílem tohoto turnaje je přilákat mladé lidi a i ty, kteří prostě nemají možnost nějak kontinuálně trénovat, hrát, aby měli příležitost si přijít na ten turnaj, změřit si síly a pobavit se. Nečekali jsme takový zájem a velice nás to těší, protože děláme to pro lidi, děláme to pro ty mladé, aby přišli, aby se pobavili, a to člověka potěší, když je taková účast. Přišli jsme hlavně za zábavou, je nás tady docela dost a byli bychom rádi, kdyby to skončilo ten turnaj jenom u toho kolotoče, protože myslím, že se nedodržíme ani normální hry při tom tempu, co tady je s těma mladýma, s tou mladou krví. Já myslím, že to hlavně dopadne s úsměvem na rtu. Ale jestli někdo vyhraje, prohraje, to už je to vedlejší. Jak často hraješ ping-pong? Každý týden. Chodíš někam do nějakého dílu? Chodím na kroužek vlastně do našeho domu a dětí mládeže v Třinci. Přišla jsem si zašportovat. A s kým? So všetkými. No a už jste byla tady na 1. ročníku turnaje? Nie, to jsem ještě nevěděla, že budem hrát ping-pong. A co vám to přináší? Vyplavení adrenalinu, športové zážitky, vynikající kolektiv.
No a něco pro zdraví. Chodím na ping-pong, baví mě to a vtipá mi to jako v pohodě sport, takže občas jdu na zápasy. Hráči byli rozděleni do dvou kategorií podle věku, do 15 let včetně a 16+. To rozděleno do 13 skupin po 5 závodnících. V té skupině mají 4 zápasy a potom zase postupují dál a tam už je to vyřazovacím způsobem, buď vyhrají nebo prohrají. Je to perfektní, jak můžeme vidět, je to od nejmenších dětí až po seniory. Ukázalo se, že postavit halu v Českém Těšíně má význam a právě třeba i takovýto turnaj ve stolním tenisem amatérů ukazuje to, že lidé chtějí dělat sport a to zázemí jednoznačně potřebují. Co byste jim popřál? Aby se jim dobře hrálo, aby odcházeli s tím dobrým pocitem, že si zahráli a někoho porazili. Zdravou zábavu v dobré společnosti nabídl turnaj neregistrovaných hráčů ve stolním tenise všem zúčastněným. Ale jak se říká, není důležité zvítězit, ale vyhrát. A tak se podívejme na výsledky. V kategorii mladších hráčů zvítězil Stanislav Matkovský. Stříbro si odnesl jako loni Dominik Šén a třetí místo vybojoval Jan Pavlík. V kategorii 16+ na nejvyšší stupínek dopinkal Michal Bláha. Stříbro vybojoval Miroslav Matěj a bronz Vojtěch Zábelka. Nejlepší ženou se stala Anna Hlaváčová. Po úspěchu letošního turnaje přemýšlejí organizátoři, že by jej pořádali vícekrát ročně. Tak určitě se o tom dá přemýšlet, museli by se najít vhodné termíny, ale my se tomu nebráníme. Budeme jenom rádi, když prostě budeme mít možnost veřejnosti něco nabídnout. A není to jenom kostolní tenis, ale jsou to i další aktivity, které správa účelových zařízení dělá. V nejbližší době to bude hojně navštěvovaný Mikuláš na ledě, který se chystá na neděli 4. prosince. Je oblíbený u dětí, takže je to akce, která taky je každoročně, takže všichni srdečně zvu. A v lednu, koncem ledna, začne zase zimní turnaj dospělých na stadioně na Frýdecké ve fotbale. Každý víkend až do 12. března se budou odehrávat zápasy tady okolních klubů, kteří změří síly mezi sebou na zimním turnaji. Už tento pátek, 25. listopadu, bude na náměstí ČSA tradiční akce s názvem Advent v Českém Těšíně. Nebudou chybět rukodělné workshopy, prodejní stánky s občerstvením a hlavně program v podání dětí z mateřinek, základních a uměleckých škol z Českého Těšína. K rozsvícení vánočního stromečku, které letos bude v 18 hodin, zaspívá ve dvou hudebních blocích slovenská vokální skupina Fragile, která se věnuje interpretaci známých světových hitů v působivých a velmi zajímavých originálních a kapela aranžmá. Centrum sociálních služeb města Český Těšín zve na tradiční předvánoční výstavu, která bude v zařízení pro seniory na Sokolovské ulici 24. a 25. listopadu, ve čtvrtek od 10 do 17 a v pátek od 8 do 17 hodin. Najdete na ní výrobky ze zájmových dílen klientů sociálních služeb. Ty budou pak vystaveny v prostorách zádveří a bude je možné zakoupit až do 20. prosince. Poslední zpráva uzavřela tyto těšínské minuty. Děkuji, že jste se dívali a budu se na vás těšit opět někdy příště. Na viděnou.